Dámy a pánové, mé jméno je Cordus a hra, kterou teď uvidíte, se jmenuje A Bird Story. I když hra, jde spíš o krátký příběh s možností interakce, který celý projdete za hodinu a půl čistého času. Jeho autoři jsou studio Freebird Games, známý především díky jedné z nejlepších nezávislých věcí roku 2011, To the Moon. Na ptačím příběhu je to znát hned od prvních minut, díky stejnému typu grafiky, ale i hodně podobnému soundtracku. Za obojím stojí totiž Kan Gao, což je hlavní hybná síla studia. Nebudu chodit kolem horké kaše. Kdyby se mě někdo zeptal, jestli má smysl si A Bird Story koupit a zahrát, nebo teda spíš projít, asi bych chvíli váhal a pak řekl, že ne. Nechápejte mě špatně, ta doba, co jsem s malým klukem prožíval jeho setkání s opeřencem, proběhla příjemně, bavil jsem se a byl i chvíli dojatý. Jenomže bohužel plná cena hry je něco kolem 100 korun a za tu částku se dá sehnat hromada jiných věcí, u kterých budete moci strávit nejen víc času, ale i se víc bavit a víc si hrát. Tady toho moc neovlivníte. Můžete většinou jen jít určitým směrem, skákat do kaluží a občas přijít k označenému bodu a třeba otevřít ledničku nebo rozsvítit lampu. Nejsložitější prvek, co před vás A Bird Story předloží, je nutnost jít do koupelny, vzít misku, naplnit ji vodou a odnést na balkon. To opravdu není výzva, u které se zapotíte. Mohl bych tu teď vychvalovat povedenou pixelartovou grafiku, která je přehledná, jednoduchá, ale zároveň detailní. Můžu se zmínit o soundtracku, který spočívá hlavně v klavírních kompozicích, a neměl bych problém si ho nahrát do přehrávače a poslouchat někde na cestách nebo třeba před spaním. Ostatně hudbu k To the Moon v něm mám už přes rok a občas se k ní vracím. Nebo můžu zatleskat scénaristickému umu, který perfektně využívá vyprávěcí zkratky a hernímu designu, který pak upravuje svět hry podle aktuální potřeby třeba pro vyvolání nějaké emoce nebo zrychlení či zpomalení tempa příběhu. Ale nic to nemění na tom, že vy jako hráč máte jen o trošku větší možnosti, než když sledujete nějaký film nebo seriál a zatím mi nastavená cena přijde příliš vysoká. Raději si kupte To the Moon, pokud ho ještě nemáte, bývá v různých bundlech a slevových akcích, a nebo počkejte, až Freebird Games dodělají jeho pokračování Finding Paradise. Ode mne je to teď všechno, díky, že nás sledujete. Pokud se vám tohle video líbí, tak ho klidně sdílejte dál nebo mu dejte palec nahoru a na viděnou u dalšího videa.